Tak já vám představím projekt, který vymyslel Petr Štiřík v létě na můj popud. Respektive byl inspirovaný jednou takovou mojí uchylkou. Ti, co mě máte na Facebooku, tak možná víte, že už další dobu do svých statusů hážu různé události, které se vztahují k tomu aktuálnímu dnu. A může se týkat nějakých výročí, narození, úmrtí nebo něčeho, co v ten den je nějakým způsobem zajímavého. A Petr si to pravděpodobně všiml na těch statusech, tak ho napadlo, jestli by to nešlo nějak propojit se čtením a s podporou čtenářství. Tak jsme se jednou spolu setkali a on mi jako říkal o té své vizi. A já jsem říkal, že to není zase tak špatná vize. Tak jsme se domluvili na takovém projektu, že zkusíme, protože každý den je nějak specifický, nejenom tím, co prožíváme, ale i tím, co se stalo v minulosti. Že zkusíme jako kdyby vytvořit web nebo portál, kde vlastně každý den se nám budou objevovat některé významné nebo i nevýznamné, ale zajímavé události, případně připomenutí některých lidí. A budeme to dávat do souvislosti s knížkama. To znamená, knížky se budou vztahovat k tomu, jaký je den. Nebude to jenom reklama knížku, ale zároveň možná takové nevinné a neúplně explicitní upozornění na to, že ten den může být něčím zajímavý nebo něčím zajímavý byl. Tak z toho důvodu jsme ten projekt nazvali Já budu mluvit v množném čísle, i když to byly jenom moje nápady, jo? Tak to bych... Jestli to... Já to budu asi posouvat manuálně. Já jsem si připravil jenom takovou fotografickou prezentaci, takže budu vám ukazovat obrázky. Nazvali jsme to Rok plný knih, nebo Rok plný knížek. Takže projekt bude fungovat v podstatě celý rok, s tím, že se může neustále obměňovat. A kromě toho, že vytváříme už nějakou náplň obsahovou na každý den, tak bude to otevřený i pro uživatele a čtenáře, že si tam můžou ty knížky k těm dnům navrhovat sami. Ten klíč bude vlastně na nich, akorát ta knížka musí nějakým způsobem souviset s tím dnem. Nemusí to nikomu říkat, jak to souvisí, může to fungovat pak v rámci nějaké diskuse. Dokonce byli bychom rádi, kdyby fungovaly nějaké soutěže, že se bude soutěžit o to, jak ta knížka s tím dnem souvisí. A kdo to uhodne, tak tu knížku vyhraje. Samozřejmě nebude hádat ten, kdo tam tu otázku zadal. To by jako pak nebylo úplně napínáno. Takže nevím, jestli víte, ale dneska máme takové tři známé, nebo známé, významné události. Dneska je Mezinárodní den tolerance, což se nám zatím tady jako docela asi daří. Já jsem jim ještě od nikoho nedostal do držky, takže zatím jako dobrý. Pak máme den poezie dneska. To už jsme vlastně taky tady měli v trochu. Taky jsem nedostal za to do držky. A pak máme Mezinárodní nekuřácký den dneska. To se mi taky daří, dneska jsem si ještě nezapálil. Teda já už nekouřím asi dva roky, ale ani dnes se mi to teda. Naštěstí. Tak to jsou takové tři zajímavé dny. A já to posunu na další obrázek. A jestli víte, co je to? A jak se to vztahuje k dnešnímu dnu? Sparta ore! Přesně tak. Dneska je, já to teď nespočítám, ale jo, spočítám 118 let, co byla založená Sparta ještě původně jako fotbalový klub AC Sparta. Takže dneska máme 118 let, to jsou ti první fotbalisté, pravděpodobně dneska všichni pod dnem a na té oce vypadá ještě docela svět. Jestli víte, co je tohle, kromě toho, že teda je to nějaký historický výjev na obrazu. To je výjev, který má znázorňovat boje v roce 1632, což byla bitva u Lützenu, jedno z nejkrvavějších střetnutí 30leté války, níž padl švédský král. Takže to je nějaké umělecké zachycení. A tady asi znáte tuto paní, to je matka Teresa, a ta právě dnešní den v roce 1996 získala americké státní občanství. A teď budeme mít takovou hádanku. Já vám ukážu sled nějakých historických postav a zkuste přemýšlet nad tím, co tyto postavy může spájet. Takže jako první postava je římský císař Tiberius. Tohle pána si nemusí moc představovat, to je Karolínek Mácha. Tohle jméno celý číst nebudu, ale zkrátce je to David Kalakaua.
hezký pán. Tohle je Ela Junková, automobilová závodnice, první v České republice, nebo přesto Slovensku. Tohle je Luciano Floridi, možná znáte od Michala Lorenze to jméno, taky takovej vysnáty. A tohle je Roman Jebavý, ten jistá čas. A všech těch šest lidí dneska něco spájí. Jestli máte nějaký tip? Ano, všichni tyto lidé mají narozky nebo mají výroční narození, pokud už nežijou. Takže dneska slaví Roman Jebavý. Ten má, myslím, 22 let. A teď vám ukážu jiný set fotografii a zkuste hádat, co mají ty ostatní lidé společní. Tady je Clark Gable, americký herec. Tady je Josef Kajnár, ještě vysmátej, před sebevraždou. Tady je Věra Karali, to byla ruská paletka. Taky před sebevraždou. Ellen Watts, už nežijící filozof, propagátor zenu. Jinak takový odpadlík křesťan, nechtěl jeho klášteře, protože byl promiskuitní. Tohle je Milton Friedman, toho minimálně asi Petr Štyřík bude znát, to je ekonom, nositel Nobelovy ceny za ekonomii, takový neoliberál. Možná i víc lidí ho zná. Tak zkuste si typnout, co spájí tyhle lidi. Ano, správně. To byla taková v logickém sledu, že jo? Tyhle lidi umřeli dneska. Samozřejmě ne na jednou, ale tak nějak jako v různém časovém období. Chybí tam Komenský. Ne, ten umřel až zítra. Jo. Toho tady nemá, ten je zítra. Takže to je taková série fotografií, která nám vlastně může připomenout nějaké výročí, narození nebo úmrtí. Vlastně ne u všech těchto fotografií bychom dohledali konkrétní knížku od toho člověka, ale vždycky tam může být nějaká knížka, která se k tomu člověku nebo k té události nějakým způsobem váží. Takže posuneme se k dalšímu obrázku a tady už je něco jiného. Tady máme soutěž. Vymysleli jsme si s Péťou pro vás takovou soutěž. Teď uvidíte 8 knížek, teda neuvidíte všech 8, protože se mi nepovedlo dohledat jako fotografie těch knížek, ale pak budete mít seznam. Takže pokud máte něco napsaný, tušku nebo papír, tak si to můžete napsat. Pokud nemáte nic, tak já jsem ty knížky, názvy těch knížek vypsal na papír toho mýho projektu, který už odešel. Takže si to můžete přečíst. A teď, v čem spočívá ta soutěž? Vy se podíváte na seznam těch knížek, nebo možná to budete vědět i tady, hned. A musíte zjistit, jednak co ty knížky spájí. A co konkrétně spájí ty knížky každou jednu k dnešnímu dní? Pokud to uhodnete a správně odpovíte, tak pošlete své správné odpovědi na mail Marušce Dorazilové. Víte, kdo to je? Sekretářka kabinetu tisku? Já to zkrátil. A v pátek Maruška společně s Petrem Štyříkem vylosují jednoho výherce, který správně odpověděl, a ten vyhrá knížku, vyhraje knížku, knih se jen tak nezbaví, což jsou rozhovory s Umbertami. Takže tady máme první knížku. Marku, omlouvám se, nemohl bys dát nějaký jako příklad? Jako nemo, to by bylo jednoduchý. No to nevadí, ale jenom jako ten princip. No dobře, tak kdyby tam byla knížka Labirint světa a raj srdce, tak by to bylo k tomu zítřejšímu a vstávalo by se ta knížka tomu, díky tomu Komenskýmu, že má narození. Jo. A kdyby tam byla knížka Výšlap na bezděs? Tak to může být něco, co s ním souvisí. To třeba Mácha. Jako upozornění. Nemusí to být vždycky jenom věc autora. Může to být nějaká hříčka s názvem té knížky. Jo. Může to být vydavatelství, které vydalo tu knížku a nějak souvisí s tím. Takže musíte jako kdyby trošku přemýšlet a zjišťovat, co která ta knížka má společného s dnešním dnem. No, jako číst ty knížky nemusíte, no, jako o tom to není. Jako dá se to poznat podle autora a názvu, případně ještě dalších bibliografických údajů. Ale nepotřebujete číst ty knížky ani schránit. Takže první knížka je od Angely Carterové a jmenuje se Černá Venuše. Jak to pořadí na tom plakátu mám jiný, ale ty knížky jsou tam stejné, tak se pak naležují. Dalším adeptem je knížka, já to tam celkem nevidím, ale mám to tady. Já to vám přečtu, tak tady se podívejte na obrázek, jenom je to Hillary Clintonová, to jste možná poznali. Tady je fotografická knížka Jiřího Koudelky Citání. Tady je knížka Přežil jsem v Varšavské ghetto.
Jo, to já ještě tam necelý seznam, to si ještě opíšete jedno. Jo, teď jenom se dívejte na obálky, jak ty knížky vypadají. Tady je Jose Saramago, Slepota, a tady máme seznam všech těch knížek, i těch, které tam nebyly. Takže těch 8 knížek váže dnešní den, a každá ta knížka se k tomu dnešnímu dni nějak váží. Vaším úkolem je zjistit, jak s tím dnešním dnem souvisí. Je to srozumitelné to zadání? Já vám to chvilku nechám, můžete si to obsat, ale to stejný ten seznam je i na tom, na tom papíru. Může to téma být společně více knihám? Může být i, ano. To je jedna událost nebo jedno téma, může být společně i více knihám, ale není všem knihám společně, to bylo zase asi moc jednoduchý. U některých knížek je to hodně jednoduchý, u některých knížek je to takový zastřený. Samozřejmě mohli jsme to udělat jako teď, bylo to úhodné, první nebo nejrychleji, nebo nejvtipněji, ale bývalo to měli těch, co mají tady připojení k internetu, pokud teda vůbec někdo. A tady se možná předpokládat v některých knížek, jestli to budete muset trošku dohledat. Jo, že to nejde jenom tak z hlavy. Takže proto vám dáváme čas do pátku. V pátek, kolik hodin teď to můžeme uzavřít? Ve 12 hodin. Ve 12.00 se soutěž zavře. Všechny maily, které Marušce na adresu přijdou, se píšou podle jmén a vylosuje se jeden výherce. Když si opíšete ty knížky, tak vám ještě posnu tvoje obrázek, kde bude mailová adresa Marušce. A pokud to nikdo nic nepošle, tak ta knížka zůstává Markovi. Takže to je taková motivace pro vás, aby mu nezůstala. Děkuji, Petře. To je neplánovaný, jsem nevěděl. To bych dal těžší. Takže já teď řeknu ten další poster, další obrázek. Na tuhle adresu můžete posílat své odpovědi. Hezký obrázek. Jako tu určitě zjistíte tu adresu i jsou, ale aby to mělo takový efekt. Tak vám to trochu nechám. Tak to stačilo. A tady máme Tafaka Harryho. Toho váže dneska právě ten, myslím, první díl Harry Potter a Kámen mudrců. Jestli víte, co ho dneska váže? Nebo co ho váží dnešní dní? Prosím vás, premiéru měl film ve Spojených státech amerických v roce 2001. Takže dneska je přesně 10 let ode dne, kdy první díl Harryho Pottera viděli američtí diváci. A to je všechno, my vám děkujeme za pozornost. A ještě takové malé upozornění. Díval se na vás pořád. Tak to je všechno.